Dobré dopoledne. Vítejte, díky, že jste přišli. Moje jméno je Ondřej Caletka, pracuji ve Sdružení CESnet a dneska bych vám rád něco povídal o tom, jak ve Sdružení CESnet spravujeme zónové soubory pro DNS. Úplně na začátek narychle představím Sdružení CESnet. Sdružení CESnet je zájmové sdružení veřejných vysokých škol a akademie věd, které provozuje národní infrastrukturu CESnet, propojujeme všechna univerzitní města v České republice. Zároveň zajišťujeme i nějaké služby vlastně pro celou komunitu. CESnet to znamená třeba síť EduRoam, kteráž to je roamingová federace bezdrátových sítí po celé Česku i po celém světě vlastně. Tak my jsme jakoby český koordinátor této sítě. Stejně tak EduID. A další služby z oblasti bezpečnosti se věnujeme hodně bezpečnosti, takže máme bezpečnostní tým CESnet CERT, nejstarší akreditovaný bezpečnostní tým v České republice, forenzní laboratoř FLAB, která provádí analýzu malwareu, penetrační testování a podobné věci. A taky se zabýváme náročnými výpočty, máme metacentrum jakožto infrastrukturu pro náročné výpočty, datové úložiště pro ukládání velkých množství dat. A mimo to vyvíjíme další softwary, jako třeba UltraGrid, což je open source software pro nízkolatenční videopřenosy ve vysokém rozlišení. Kdyby vás náhodou zajímalo, nebo kdybyste náhodou scháněli po nějaké práci, tak stejně jako všichni ostatní v odvětví, i my scháníme kolegy, takže třeba například vybírám z nabídek na našem webu vývojář pro embedded zařízení, správce a vývojář pro multimediální služby, takže třeba právě nějaké ty videopřenosy a případně hledáme přímo bezpečnostního specialistu pro forenzní laboratoř, takže pokud by vás něco z toho zaujalo, nestyďte se, podívejte se na naše stránky a podívejte se na pošlete životopis. Taky samozřejmě pořádáme různé akce, takže vás předem můžu rovnou pozvat na seminář o bezpečnosti, který bude v Praze 31. ledna 2019, nebo den IPv6, který bude 6. 6. 2019 s největší pravděpodobností. O těch akcích se zatím moc nedozvíte, ale pokud si neobjetevřete zase webové stránky sdružení, najdete tam možnost přihlásit se na e-mailový newsletter, kde se o těchto akcích vždycky včas dozvíte, takže zase taky můžu doporučit. Tak, teď už k té vlastní přednášce. Tohle je zhruba obsah, co bych tady chtěl říct. Takže proč ISPci stále spravují zónové soubory ručně, když existují určitě lepší řešení? Jak se to teda dá dělat pomocí Gitu? Jakým způsobem se dá řešit podepisování DNSSekem? A co mě čeká jako další práce v tomto oboru, protože samozřejmě to, co teďka máme, není úplně ještě hotové. Tak. Proč ISP spravují zónové soubory ručně? Když to vezmeme, jak to zhruba může vypadat v nějakých společnostech, které se zabývají DNS, tak jsem vybral takové tři kategorie. Tou první je, dejme tomu, webhostingová společnost. Taková společnost většinou má DNS jako svůj hlavní předmět práce. Ta prostě potřebuje nastavovat weby a nastavovat tím DNS. To je prostě to základní, co ta společnost dělá. Takže obvykle každá hostingová společnost má nějaký svůj vlastní u sebe vyvinutý ovládací panel, kde nějakým způsobem se DNS ovládá, stejně jako se ovládá web server a zbytek toho hostingu. Takže tohle většinou se používá nějaké vlastní řešení, většinou se tím jednotlivé hostingy liší, málo který hosting, nebo nevím o tom, že by některý hosting používal nějaké open source řešení, jako třeba cPanel nebo ISP config a tak podobně, většinou to jsou vlastní řešení. V organizacích, to znamená nějaké koncové instituci, tam se buď to DNS vůbec neřeší, anebo je DNS součástí něčeho jako adresářového serveru, nějakého Active Directory. Je to nějaká jednoduchá plochá struktura, kde každý počítač má třeba svoje jméno, ke kterému je dopředný záznam a ve stejné zóně je reverzní záznam a to je vlastně celé. Takže ten problém tam má řešení poměrně snadné, většinou je integrované s řešením jiných věcí jako evidence, které počítače vůbec máme a co na nich je za software, speciálně u těch institucí, které používají Windows a podobné řešení, tak to bývá časté. No a u ISP je to takové něco mezi, protože tam to dnes není ani hlavní předmět práce. Hlavní předmět práce je připojovat ty zákazníky k internetu. Zároveň jakožto ISP jsme autoritativní pro ty IP adresy, které jsou nám alokovány a musíme k ním vést reverzní DNS, takže drtivá většina našeho DNS jsou vlastně reverzní záznamy našich klientů a pak ještě nějaká část vlastních služeb. A tohle je třeba oblast, která se jako neúplně dobře nějakým způsobem napasovává na ta existující řešení IP address managementu, jo, to je to IPAM.
Ten konkrétní problém je něco, čemu já říkám post-apokalypsa, čili okamžik, kdy vlastně ty IPv4 adresy, které už tady dávno neměly být, tady nějak pořád jsou a pořád nás straší. A ten problém je, že třeba u těch reverzních záznamů vlastně to reverzní IPv4 bylo navrženo ještě v době, kdy IPv4 adresy měly takzvané třídy. Byla třída A, tož bylo 2/24 IP adres, třída B 2/16 adres a třída C 2/8 adres. Což vůbec neodpovídá tomu, jak se adresy přidělují dnes, protože dneska přidělujeme adresy jako 2 adresy, 4 adresy, takže jako 2/0, 2/1, 2/2, 2/3, jo, a 2/4 velmi výjimečně už, jo. Takže rozhodně ne 2/8, rozhodně ne 2/16 a 2/24 jsme ani nikdy neměli. Takže tohle to se v tom reverzním DNS vyřešilo něčím, co se jmenuje Best Current Practice číslo 20, jako nejlepší současná praxe, ale myslím, že je to úplně ošklivý hack, který spočívá v tom, že se vlastně ty zónové soubory rozdělí na takové zóny plné podivných aliasů, kde tady pomocí série těch CNAMEů, což jsou vlastně aliasy, se dá je ta jedna zóna, která původně měla být jedna pod jednou zprávou, rozdělit mezi několik zón pod zprávou různých lidí. No a tímhle tím se celý ten systém DNS ještě výrazně komplikuje. Jak jsem říkal, u toho ISP je těch reverzních zón strašně moc. Jsou tam často ty subdelegace, kde část té zóny je subdelegována někam jinam, na nějaké cizí servery. Dokonce máme i případ, kdy jsou delegace opakované. Typicky, když to řeknu, jako, jak to je, tak máme vlastně nějaké adresy alokované na CESnet, které přichází k nám na naše servery v Praze. Ale z těch adres jsou nějaké poměrně velké bloky alokované třeba pro Masarykovou univerzitu v Brně, které si spravuje Masarykova univerzita v Brně sama, jenomže na Masarykově univerzitě máme zase POP CESnetu, kde máme nějaké zařízení CESnetu, takže z tohohle toho bloku, který je alokován do Brna, je zase část vyseklá a převedená zpátky do Prahy, takže vlastně ta alokace jde takhle třikrát tam a zpátky, než se vlastně dojdeme k tomu vlastnímu držiteli těch adres. Takže takovéhle věci se tady stávají. Na druhou stranu v tuhle chvíli, když ty IP adresy je jich tak málo přidělováno, tak drtivá většina zákazníků dneska už jí nezajímá vlastně reverzní DNS. A jediné případy, kdy řeší reverzní DNS, je když jim někdo nechce přijímat poštu z poštovního serveru, protože v elektronické poště to je ještě jediný případ, kdy se reverzní DNS nějakým způsobem kontrolují a kdo nemá reverzní záznam, ten má rovnou špatné skóre pro nějaké antispamové ochrany. Takže tohle je současný stav, taky zároveň velmi často, a je to úplně typický, dochází k nekonzistenci hostingu do předních a reverzních záznamů. Takže zatímco my jako ISP hostujeme ty reverzní záznamy, říkáme, která IP adresa patří ke kterému jménu, tak to jméno zase hostuje většinou nějaký registrátor domény, protože registrátor domény má nějaký ovládací panel s webovým rozhraním, kde se to dá snadno nastavit, takže vlastně ten dopřední záznam je hostovaný úplně jiný než ten reverzní záznam, což zase je věc, kterou ty softwary určené na automatizovanou zprávu DNS záznamů nemají úplně rády. No a v neposlední řadě taky jsou takové jako exotičtější typy záznamů, které třeba používáme, takže typicky třeba záznam typu NAPTR, který má hned dvě využití. To první je v IP telefonii pro něco, čemu se říká INAM, a je to taková jako živá mrtvola, která se v roce 2007 slavnostně spuštila, jako teď si budeme všichni volat přes internet automatizovaně a nebudeme platit ty nehorázné peníze těm telefonním operátorům. No a oni, ty telefonní operátoři, mezi tím se nějakým způsobem přizpůsobili, takže už vlastně to není vůbec zajímavé. A dneska, že existuje systém INAM a CZNIC, kromě toho, že spravuje doménu.cz, tak spravuje i doménu 0.2.4.e164.arpa, tak o tom nikdo neví. Věděl jste někdo, že existuje něco jako INAM? Můžete zvednout ruku? Jeden, výborně, ano. Tak to zhruba odpovídá tomu, co si myslím. Druhá věc, kdy se používá NAPTR, je, tak my se na CESnetu to ještě používáme. Nám můžete zavolat přes internet pomocí e164.arpa. Další věc, kde se používá NAPTR, je EduRoam. Když někdo má EduRoam a chce mít EduRoam účty v doméně, která není .cz, protože CESnet je správce vlastně EduRoamu pro všecko, co končí .cz, ale bohužel jsou školy, které mají třeba doménu.eu a doména.eu není doména žádného národa, takže tam je těžko, kdo ji bude spravovat, a právě pro objevování, pro sestavování té federace EduRoamu v takovém případě se používají NAPTR záznamy. Většina registrátorů je vůbec neumí do toho DNS dát, takže to je trochu problém. To samé ty automatizované ovládací panely.
CAA záznamy, to je velká věc, která se objevila někdy v loňském roce nebo předloňském roce, protože to je něco pro nějaké zabezpečení TLS certifikátů, stejně tak TLS a SSHFP nějaké otisky. No a hlavně, protože Sdružení CESNET vzniklo v roce 96 a některé věci tam, jako třeba DNS, tam přetrvávají už z těch dob, tak prostě přetrvává tam i to, že ten zónové soubory, kromě toho tam mají nějaká ta veřejná data, tak tam mají komentáře, která ale nejsou úplně nevýznamné, obsahují nějaké neveřejné data, pomocí kterých se v tom administrátoři vyznávají a nechtějí o ně úplně přijít. Takže je potřeba nějak přemigrovat do nějakého systému, což samozřejmě je vždycky problém. Jakým způsobem jsme vlastně v té zprávě postupovali? Takže, jak říkám, když se vrátím zpátky o těch 20 let, tak tehdy se prostě byl zónový soubor přímo na tom DNS serveru, když bylo potřeba něco změnit, tak se tam administrátor přihlásil, tu změnu tam provedl a reloadoval server. Když udělal nějaký překlep, tak se zóna nenačetla a vypadla z konfigurace. Když nezvýšil sériové číslo, tak se zóna nepřenesla na druhý server a bylo to vlastně nekonzistentní. Takže tohle je systém, který úplně nedoporučuju. Co se dá udělat celkem jednoduše, jak se to změnit, je přechod na skrytý master server a veřejné slave servery, kdy ten server, na kterém je ten zónový soubor autoritativní, tak není vlastně viditelný z internetu, nepoužívá se veřejně a na něm ten administrátor to zónu edituje a teprve potom, co ji úspěšně edituje a zvýší sériové číslo, tak se ta zóna přenese na ty slave servery, které už jsou veřejné. Tam je dobré, že vlastně tím, když uděláte chybu, tak se nespůsobí výpadek služby, protože ty veřejné slave servery dávají tu starou verzi zóny, dokud není nahrazená novou. Zároveň taky v tomhle případě my jsme tam přišli na DNSSEC a tehdy byl jediný použitelný software OpenDNSSEC, software na automatizované podepisování zón DNSSECem, vlastně, který zařizoval všechno kolem. No a už tehdy jsme tam vlastně řekli, že vlastně to sledování změn, že někdo přidá záznam, ubere záznam pomocí komentářů v tom zónovém souboru úplně dobře neškáluje, takže už tehdy jsme tam založili vlastně lokální Git repozitář, kam jsme ukládali všechny změny, tak aby bylo možné jednoduše trasovat a nemusel člověk číst hromady komentářů, jako tenhle záznam jsem přidal tehdy a pak jsem ho odebral tehdy a pak jsem ho zase přidal znovu tehdy a tak, protože to samozřejmě na tohle to už jsou řešení jako ty systémy na správu verzí. No a tohle celkem nějak fungovalo, mělo to nějaké problémy a ten systém, o kterém chci teďka mluvit, je vlastně řízení zónových souborů pomocí Git repozitáře, kdy vlastně ten Git je už ten hlavní nástroj, který to celé řídí a na úrovni Git repozitáře je zabráněno chybám v tom zónovém souboru. Po tom, co se ten repozitář synchronizuje, tak se automaticky provedou všechny změny. A DNSSEC podepisování je vyhrazeno vlastně do nezávislé komponenty, která tam může nebo nemusí být a v zásadě na ní není nějak těsně provázaná s tím zbytkem toho systému. Ta motivace ke změně byla hlavně to, že ten předchozí systém byl náročný na chyby, protože měl mnoho manuálních kroků. Když jste měli provést změnu, tak kromě toho, že jste měli provést změnu, jste museli zvýšit sériové číslo. Když ta zóna měla být podepsaná, tak jste museli říct OpenDNSSEC, aby ji znovu podepsal. Pak nebo reloadovat ten DNS server, když nebyla podepsaná, aby si všimnul, že je nový zónový soubor. A až jste to všechno udělali, tak jste museli ještě to commitnout do toho Git repozitáře, aby to bylo zaznamenané vlastně v té nějaké historii. Navíc ten OpenDNSSEC se ukázal, že není úplně ideální řešení, má nějaké problémy. Čas od času se tam prostě tak jednou za měsíc došlo k zaseknutí SQL databáze, protože došlo k vlastně race condition. A ta SQL databáze má takovou nepříjemnou vlastnost, že ve výchozím stavu, je-li databáze zamčená, tak je tam čekací čas nula, takže okamžitě vlastně to volání SQL knihovny skončí s tím, že databáze je zamčená. A samozřejmě tohle není problém SQL databáze, to se dá snadno vyřešit konfigurací, že nastavíte nějaký i krátký timeout, protože ta databáze je zamčená jenom krátkou chvíli, aby prostě do té databáze mohli jít, když náhodou to neprojde na první pokus, tak aby se chvilku počkalo, ale bohužel to teda nebylo v tom OpenDNSSECu řešeno. Místo toho autoři OpenDNSSECu k tomu přistoupili tak, že řekli, víme o tom, workaround je použitě MySQL, takže prostě při nejbližší příležitosti jsme migrovali z SQLite na MySQL. To byl ten upgrade z verze 1.3 na 1.4, byl poměrně bolestivý. Problém je, že pak vyšel další Debian, na něm byl verze 2.0 OpenDNSSECu a tam se zjistilo, že ten upgrade je vyloženě netriviální, že v tom nastavení, jakého máme, když jsem provedl prostě upgrade, tak se to úplně rozbilo a bylo potřeba se vrátit zpátky ke staré verzi. Takže v tu chvíli mě to vlastně motivovalo k tomu hledat nějaké jiné řešení a celý ten systém nějakým způsobem předělat.
Zjistil jsem, že sdílení klíčů mezi různými zónami není úplně dobré, já budu o tom mluvit za chvilku. A taky možná víte, že minulý rok přišla CZ doména z RSA algoritmu na ECSA, tak my jsme samozřejmě chtěli přejít taky s tím DNSSekem, ale ten OpenDNSSek té verzi 1.4 tu změnu algoritmu nepodporoval, začali ji podporovat až ve verzi 2.0, která právě byl problém na ní se dostat. No a automatické změny bezpečné delegace taky nepodporuje do dneška OpenDNSSek, taky o tom budu mluvit. Při té správě těch zónových souborů samozřejmě nejčastěji dojdete k nějakému překlepu, nebo že do toho zónového souboru vložíte záznam, který sice existuje, ale v té verzi DNS serveru, který vy obsluhujete, tak ještě není podporovaný. Třeba typicky ten CA záznam s tímhletím trpěl. Jo, že prostě CA záznam byl celkem mladý a už byl požadavek na toho používat a spousta sítí ho prostě neuměla. Další věc, že nezvýšíte to sériové číslo u toho zónového souboru, pak se to zóna nepřenese na ten slave server a vlastně ten data jsou nekonzistentní. No a specialita u těch reverzních záznamů je, že zapomenete tečku na konci, když píšete ten reverzní záznam, takže vlastně pak vám tady vychází, že adresa 192.0.2.1 má reverzní záznam www.example.com, tady jste zapomněli tečku a proto tam ten systém automaticky doplnil .2.0.192.in.arpa, což jste asi nechtěli. Tohle jako technicky není chyba z pohledu DNS, ale je to nejčastější chyba z pohledu administrátora, protože ty data jsou jiná, než vlastně on si představoval. Tak, jak to udělat tím Gitem? Tak, ideální cílový stav vypadá zhruba takhle. To znamená, veškeré ty zóny má operátor na své pracovní stanici v Git repozitáři a těch operátorů samozřejmě může být víc, nemusí být jenom jeden. A tenhle ten Git repozitář se synchronizuje pomocí standardních nástrojů, to znamená Git protokolu tunelovaného uvnitř SSH na nějaký server, který vlastně slouží jako Git repozitář a zároveň je to ten skrytý master server. Na tom běží nějaký správce repozitáře, je vlastně jedno jaký, to moje řešení je v podstatě univerzální, takže já používám Gitlite, protože mi připadá jako nejoblíbenější, má velkou podporu, má dobrou dokumentaci, i když je to v Perlu, který já třeba konkrétně úplně nemusím, tak ale já to nemusím řešit, v jakém to je napsaném jazyce, protože já ten software neprogramuji, já ho jenom používám a on je tak konfigurovatelný, že mi to vlastně umožňuje ho používat, aniž bych se musel trápit s Perlem. No a pak tam je nějaký DNS server, který vlastně ty zóny z toho repozitáře načítá. To je v tomhle případě bind z jistých důvodů. No a ten, když ty zónové soubory načte, tak pak už jsme vlastně to máme převedené do té oblasti DNS a v oblasti DNS tím standardním způsobem přenosu zón je zónový přenos mezi servery, takzvaný AXFR neboli XFR, čili XFR. Může být ještě chráněný a tady v tom případě je TSIGem, to je Transaction Signature, kde vlastně je podepsaná transakce, která jde z toho serveru na ten další server, takže není možné do té cesty nějakým způsobem zasáhnout. Tak, takhle se ta zóna vlastně přenáší do samostatného podepisovače, který v tuhle chvíli je tvořen vlastně serverem Node.dns, který funguje i velmi dobře jako podepisovač. No a tam se teda vytvoří podepsaná DNS zóna a ta už se zase transferuje stejným způsobem na veřejné slave servery, které už jsou pak vystaveny do internetu a které jsou vlastně jenom takové hloupé databáze, které dávají data z disku, které přijali. Tak, tohle je ten cílový stav a teď jak se k němu dostat. Takže musíme nějak vyřešit, jakým způsobem přemluvit ten Git, aby se nám dobře staral o ty zónové soubory. Tak, Git má výborné vlastnosti některé, jedna z nich je, že má podporu tzv. Hooks, to znamená, že je možné rozšířit funkcionalitu Gitu při určitých částech během toho procesu, co Git něco dělá, tak v každou chvíli se zastaví a zkusí zavolat nějaký hook, tak aby vlastně a ten hook může ovlivnit, jestli se má pokračovat dál, nebo jestli se má zastavit. Třeba typicky je hook, který se jmenuje precommit, a ten se zavolá vždycky, když napíšete git commit a má za úkol zkontrolovat, jestli to, co chcete commitovat, dává smysl. A když to nedává smysl a ten skript skončí s nějakou nenulovou návratovou hodnotou, tak ten git vám prostě ten commit odmítne. K tomu je potřeba říct to B, že tenhle ten hook pre-commit, samozřejmě commitování v Gitu je lokální záležitost, to vůbec nesouvisí s žádnou síťovou komunikací, to se děje čistě na vašem počítači a tím pádem vy jste páni svého počítače a ten hook, tím pádem vy můžete přelstít, můžete dát --force a tím ho obejdete.
stejně tak ho tam vůbec nemusíte instalovat. Ty hooky se nikdy neklonují s repozitářem, to znamená, když si naklonujete repozitář, tak přestože v tom vzdáleném třeba nějaké hooky jsou, tak v tom vašem lokálním už nejsou, vy si je musíte znova nainstalovat, když je chcete. Takže z pohledu administrátora vy nemáte žádnou kontrolu nad tím, že ten programátor, který má u sebe ten Git repozitář, všechny ty pre-commit hooky spustil. Takže tomu nemůžete věřit. Je to podobné, jako když máte webovou stránku a tam máte JavaScriptový validátor v odeslaných datech formuláři, tak stejně nemůžete věřit tomu, že někdo si nevypnul JavaScript a neposlal vám tam nějaké kraviny. Že? Tak stejně tak to funguje s tím pre-commitem. V každém případě, pokud někdy něco programujete a používáte Git pro správu zdrojových kódů, doporučuji důrazně prohlídnout si projekt precommit.com, protože ten vám umožňuje vlastně nainstalovat si hooky, který vám při každém commitu vašeho programovacího projektu ten daný program lintují, to znamená, zkoumají vám, jestli máte správně mezery odsazení a tak, takže třeba na Python volají takový ten Flake 8 a takové ty věci, co kontrolují podle EP8. Taky zároveň, když tam máte třeba v tom repozitáři nějaké YAML soubory, tak vám lintují ten YAML, že je validní, když tam máte JSON soubory, lintuje vám to JSON, lintuje vám to XML, umíte spoustu věcí, má to moduly. Fakt doporučuje to velmi výborné, abyste pak se vyvarovali takovým těm komitům, opravujeme mezery za tabulátory a takové věci, které by vůbec jako ve slušném projektu být neměly. Tak, pokud s tím chcete spravovat DNS, tak na to existuje software, který se jmenuje GitZone, který je zase v Perlu, zase implementuje tyhle ty kontroly DNS zón a zároveň tu správu Git repozitáře. A já jsem na něj přišel až v momentě, kdy jsem pro svoje řešení hledal jméno, takže už bylo trochu pozdě, tak jsem si řekl, no tohle jsem nevymyslel já, not invented here, takže to budu ignorovat, jakože to je špatné řešení a vymyslím nějaké lepší. Říkám to proto, že vy tímhletím nemusíte být postižení, takže se na ten projekt určitě podívejte a pokud bude vyhovovat vašim potřebám, tak ho určitě zvažte. Tak, co teda musíme dělat při té kontrole před komitem, abychom ty zónové soubory nepoškodili? Výborná věc je, že součástí bindu je nástroj, který se jmenuje named compile zone, a tenhle ten nástroj udělá to, že načte zónový soubor stejně, jako by ho načetl ten DNS server bind, a když se mu povede načíst, tak ho ještě na výstup vypíše ve kanonickém tvaru. To znamená, expanduje všechny krátké názvy na dlouhé, odstraní všechny komentáře, zarovná všechny mezery, takže ten zónový soubor je pak v tom standardním kanonickém tvaru a ve správném pořadí. A dá se i pak snadno sparsovat tím pádem. Zároveň píše číslo, číslo sériové, číslo té zóny, což se nám taky hodí. A když tam jsou nějaké chyby, tak skončí s chybou a vypíše, jakou chybou končil. Takže co my musíme udělat, je v každém pre-commit hooku vždycky vlastně tu zónu zkompilovat. Zjistíte, jestli ta kompilace projde, když neprojde, tak je to špatně a už to odmítneme. Ale když ta kompilace projde, tak ještě musíme zkontrolovat, jestli se zvýšilo to sériové číslo. A to uděláme tak, že zkompilujeme tu starou zónu, která tam byla dřív, a porovnáme ty sériové čísla, jestli se zvětšily. A když se nezvětšili, tak ještě pořád to může být dobře, pokud se ta zkompilovaná zóna nezměnila, pokud jsme jenom třeba změnili komentáře, nebo bílé mezery, nebo pořadí záznamů, tak vlastně to není potřeba, protože to není změna dat, to je jenom změna nějakého toho, jak ta zóna vypadá. Takže v tu chvíli to nevadí. Takže proto porovnáme vlastně ty zkompilované zóny v tom kanonickém tvaru, které pokud se liší a nezvětšilo se sériové číslo, tak je něco špatně. Tohle je vlastně ta základní myšlenka toho, jak si použít Git k udržení zónových souborů v pořádku. No, jenomže se to trošku komplikuje. Komplikuje se to proto, že ten nástroj named compile zone potřebuje i jméno zóny. Kromě jména souboru potřebuje i jméno zóny, které ten soubor reprezentuje. Tak se to dá vyřešit jednoduše, řekneme, tak se bude zónový soubor jmenovat stejně jako ta zóna. To je skvělý nápad do chvíle, než máte IPv4 reverzní záznamy podle BCP20, které mají v názvu zóny lomítko, protože lomítko prostě do názvu souboru nedáte. Takže musíte řešit, co udělat s tím, když chcete mít lomítko v názvu zóny, ale nemůžete ho mít v názvu souboru. Řešení je, že můžete dát název do direktivy origin, která bude na začátku toho souboru a která to vlastně změní. Takže tímhle tím způsobem se to dá udělat. Jo. Taková poznámka stranou je vlastně, že to BCP20 na tom lomítku netrvá, naopak říká, používejte něco lepšího, třeba pomlčku nebo podtržítko, ale z nějakého důvodu prostě, tak my už to tak máme zavedené a nemůžeme to změnit, protože by to vyžadovalo neskutečné množství komunikace na mnoho stran, takže je pro nás jednodušší přizpůsobit ten systém tak, aby ta lomítka nějakým způsobem umožňoval. No, takže se nám to vlastně zase zkomplikovalo.
Takže my musíme nějak vyzvednout tu verzi, detekovat jméno zóny, pak tu zónu zkompilovat, zaznamenat sériové číslo, to též opakovat pro tu aktuální verzi v tom headu, porovnat hashe a ty sériové čísla a podle toho ten commit přijmout nebo nepřijmout. Důležitá věc, když byste si rozhodli, jestli budete psát svoje vlastní git hooky, tak během toho pre-commitu, když vlastně tak se vás strašně jako láká, že máte možnost se podívat do těch souborů, které chcete komitovat a prostě nějakým způsobem je kontrolovat, jestli to správné. Ale tady je potřeba říct, že vlastně to, co komitujete, není to, co je vlastně v tom pracovním adresáři v čase, kdy voláte git commit, protože to, co připravujete ke commitu, vznikne při volání git add, a vy můžete volat git add, pak můžete ten pracovní adresář kompletně změnit a pak zavoláte git commit a stejně se commituje to, co jste uložili v době, kdy jste zavolali git add, takže vy nemůžete kontrolovat podle toho, co máte na disku, ale musíte kontrolovat to, co se vytáhnete z té takzvané staging oblasti v tom gitu. Jo. Takže to je třeba častá chyba, která pak vznikne, že vlastně máte pre-commit hook, který vám vždycky prošel a pak zjistíte, že jste to rozbili, protože vlastně pre-commit hook kontrola úplně něco jiného, než jste ve skutečnosti komitovali. Tak, tohle je slide od Lukáše Bařenky z Linux Day 2017, kde ukázal, jak se pomocí shellu a pomocí přesměrování výstupů dají na sebe napojit tři utility. Tady nějaké lse, to má dva výstupy, tady je nějaký grep, tady je nějaký WC a teď se to takhle spolu všechno napojí a všechny ty roury takhle spolu fungují. A na tomhle tom slajdu je zajímavé, že takhle to vypadá na obrázku a takhle se to zapíše v tom shellu. A když to tady vidíte, jak se to takhle zapíše v tom shellu a jak to pak vypadá na tom obrázku, tak si řeknete, že tohle vlastně asi nechcete programovat. Takže to řešení, které se nabízelo, prostě napsat si nějaký shell script pro pre-commit, asi není úplně vhodné řešení. Dal mi zapravdu i Google Shell Style Guide, který vlastně říká, jak se má programovat shellové skripty v Google. A oni říkají, že vlastně když píšete skript, který je víc než 100 řádků dlouhý, pravděpodobně jste ho měli psát v Pythonu, protože si uvědomte, že vlastně skripty rostou a je lepší přepisovat dřív za levno, než přepisovat později, když už ten skript naroste. Takže tohle je motivace, proč jsem vlastně ten svůj nástroj na kontrolu těchto věcí napsal v Pythonu rovnou v začátku, je to napsané v Pythonu 3.5+, v tuhle chvíli to má podle GitHubu 520 standardních řádků kódu a 365 řádků testů, má to unit testy. Je to v Pythonu, jmenuje se to dzonegit, nejsem si úplně jistý, jak se to má vyslovovat, nemá to žádný zásadní význam, je to prostě náhodně jsem nějakým způsobem skládal slova, když jsem zjistil, že název git zone už je obsazený, že ano. Takže prostě jsem vymýšlel něco podobného, takže to je jako DNS zone git, něco, aby se to dobře psalo, aby se to dobře pamatovalo, to vyslovování je bohužel trošku horší. Tenhle ten nástroj je bez jakýchkoliv pythonovských závislostí s výjimkou standardní Python knihovny, takže vám stačí mít nainstalované prostředí Pythonu, což většina Linuxáků běžně má, to jako s tím není úplně problém. Tak je to vymyšlené, takže se dá spustit jako jeden skript, takže aniž byste věděli, jak se v Pythonu instalují balíčky a tak, tak prostě můžete stáhnout jeden .py skript, nastavit ho jako spustitelný a bude fungovat, což je výhodné pro mé kolegy, kteří třeba v tom nejsou úplně kovaní. Samozřejmě jsme tady na open sourceové konferenci, tak ten software je open source, pod MIT licencí a je napsán tak, aby byl univerzální, to znamená, není tam nic specifického pro CESnet, dá se nasadit v podstatě kdekoliv. Jak to funguje z pohledu uživatele? Tak ta jednoduchá instalace, jak jsem říkal, spočívá v tom, že si stáhnete ten skript od někud a uložíte ho do svého git repozitáře na cestu .git/hooks/precommit a pak tenhle ten soubor nastavíte jako spustitelný, protože to musí být spustitelné, aby ten git spustil. Pokud chcete instalovat plnou verzi, což je lepší třeba na ten server, tak můžete instalovat normálně jako pythonovský balíček pomocí příkazu pip, ideálně třeba do virtuálního prostředí, ale to není podmínkou, to záleží, jak jste zvyklí, jak máte rádi svůj Python a svůj operační systém. Co k tomu potřebujete, teda Python 3.5 nebo novější, git logicky, bez něj to nepůjde, a ten nástroj named compile zone, který je součástí bindu. To je vlastně jediná závislost, která třeba brání v tom, abyste to pustili na Windows, protože i když na Windows možná bindy taky, já vlastně nevím, ale mě to upřímně řečeno nezajímá. Tak, na straně serveru
Je to bare repozitář. Ten nástroj Gitolite umí pouze bare repozitáře. Bare repozitáře jsou repozitáře, které mají pouze ty Git objekty a nemají žádnou pracovní kopii. Což je dobré, protože když budete dávat Git push na vzdálený repozitář, který má běžnou pracovní kopii u sebe, a ta kopie bude zrovna jako checkoutovaná, bude na ní přepnuto, tak vám to ten Git bude nadávat a bude vám říkat, že to není asi dobrý nápad, že to takhle nechcete a tak. Ono se to dá nějak obejít, ale nejjednodušší je to prostě nedělat a na server patří bare repozitář tečka. Zároveň v pracovní kopii nechcete mít úplně adresář tečka git, pokud chcete zjistit proč, tady jako v tomhle případě to úplně nevadí, ale pokud třeba deployujete web, tak doporučuji včerejší přednášku Vlády Smitky na tohleto téma, nebo tady odkaz dole na těch slidech na jeho blog post, kde to vlastně říkal, co se stane, když projdete web na to, kde všude na webu je tečka git. Já rozhodně nechci znovu vymýšlet řešení pro nějaký sdílený repozitář, nějaký nový Gitolite, takže proto používám ten Gitolite, který funguje spolehlivě a hlavně podporuje přidávání vlastních hooků k těm repozitářům. Když ten The Zone Git nainstalujete jako balíček Pythonovský, tak se vám tam objeví dvě binárky, nebo víc binárek, ale dvě zásadní jsou pre-received a post-received. S tím, že ta pre-receive binárka se spustí vlastně jako hook před tím, než když tam někdo se snaží do toho repozitáře pushovat a předtím, než ty data projdou do toho úložiště, tak se vlastně pustí pre-receive a tam se provedou úplně ty samé kontroly, které by se měly provést už v tom pre-commitu u strany uživatele. A je to přesně ta ochrana proti tomu, že ten uživatel na svém počítači může ty pre-commit hooky vypnout nebo nenainstalovat nebo cokoliv, a my tomu nemůžeme věřit, takže proto my na straně serveru, který už ten uživatel nemá pod kontrolou, máme pod kontrolou my, vlastně uděláme tu stejnou kontrolu ještě jednou a tím jsme si jistí, že veškerý komity, který nám tam posílá někdo, tak vždycky projdou kontrolou a nebudou nikde rozbíjet nám tu konfiguraci. No a když tohle zkontrolujeme a ty komity se nám dostanou do toho repozitáře, tak druhá část je post-receive, který se spustí na konci toho procesu a tenhle post-receive udělá to, že z toho git repozitáře, který je bare, vyrobí externí pracovní kopii někde jinde, to znamená, tam se objeví na disku všechny ty zónové soubory v té aktuální verzi, no a následně ještě vygeneruje takzvané snippety pro konfigurační, pro DNS server, protože ten DNS server potřebuje mít v konfiguraci ke každému zónovému souboru, jak se má jmenovat ta zóna a kde má mít uložený ten zónový soubor. Tak tohle jsou nějaké jednoduché snippety, které se dají nainkludovat do těch zónových souborů. A teď už tady nemluvím moc česky, ale já bohužel nevím, jak se česky řekne inkludovat, asi vložit. A následně se teda zavolá reload na ten DNS server, tak aby se vlastně vždycky ten DNS server dozvěděl o tom, že v tom repozitáři došla ke změně a že tím pádem je potřeba změnit načíst tu zónu znova. Ty konfigurační volby pro tyhle jednotlivé části toho softwaru The Zone Git jsou uloženy přímo jako konfigurační volby Git repozitáře. Každý Git repozitář má svoji konfiguraci a ta konfigurace je naprosto univerzální, že si tam můžete založit svoje vlastní namespacey a do ní svoje vlastní proměny a Git nenadává, když tam v té konfiguraci je něco, čemu nerozumí. Takže jsem takhle šikovně využil, že vlastně v té konfiguraci toho Git repozitáře je namespace, který se jmenuje TheZoneGit a v něm jsou konfigurační volby toho Git repozitáře, tak aby byly tam, kde mají být a nemusím řešit žádné další konfigurace. Jak to teda vypadá v praxi? Takže třeba pokud znáte Gitolite, tak takhle se tam zhruba konfiguruje repozitář. Ten první dva řádky jsou, jak vypadá normální konfigurace. Následně tady jsou ty volby, kterými se tam aktivují ty dva hooky, pre-received a post-received. A tohle to jsou vlastně jenom zase nastavení konfiguračních voleb toho repozitáře, kde se nastavuje checkout path, to je to místo, kam se má ten pracovní kopie, kde se má objevit ta pracovní kopie. Nastavuje se tady cesta k šabloně, podle které se vyrábí ty snippety. Nastavuje se tady, kam má ten snippet být vyroben. A nastavuje se tady příkaz, který se má volat pro reconfig a pro reload. Reconfig se volá, když se přidá nebo ubere zóna. Reload se volá, když se jenom změní obsah zóny. Každá ta šablona pro ty snippety konfigurace, zase není tam nic pevně daného, je to v šabloně, kterou může uživatel měnit, tak aby to bylo možné napojit na libovolný DNS server, tak ta šablona je normální JSON, musí to být validní JSON, to sice je pravda, že není úplně ručně editovatelný soubor z nějaký jako dobře, ale na druhou stranu
Na druhou stranu je to jediný vlastně rozumný strukturovaný formát, který je součástí standardní knihovny Python. Jak jsem řekl, nechtěl jsem tam mít závislosti na Pythonových balíčkách, aby to třeba byl YAML. Takže tohle by šlo jako dobrý kompromis. A vlastně v té šabloně je teda napsáno, že pro každou položku se má vytvořit záznam typu zone, zone name, že jo, type master a file zone file. Takže tady vlastně logicky vidíte, že to je nějaký šablonovací jazyk, kde se prostě dolary nahrazují za ty proměnné. A tím způsobem se vlastně vygeneruje pro každou zónu, která se v tom repozitáři objeví, řádek do toho konfiguračního souboru, který je pak možné vložit do konfiguračního souboru toho DNS serveru. Popsáno je to na wiki toho projektu, tady je na to odkaz. Ještě tady taková drobnost, jak jsem říkal, nutnost změnit sériové číslo při každé změně zóny může občas trochu otravovat, takže jsem přidal takovou další možnost, že vlastně místo toho sériového čísla můžete zadat proměnou nebo direktivu $UnixTime, která není nijak standardizovaná. A tahle ta proměna se vlastně při každém vytváření té pracovní kopie na straně toho serveru nahradí za aktuální Unixový čas, to znamená číslo, které udává počet sekund od 1.1.1970 UTC. Na to slouží pěkná funkce, o které se málo ví, a sice git filtry, který se jmenuje smudge a clean, kde vlastně smudge je vlastně pošpinění souborů, které se vytahují z repozitáře do pracovní kopie, a clean je zase naopak vyčištění při komitování z pracovní kopie do repozitáře. Je to docela šikovná věc, která se pro určité problémy hodí velmi dobře. Tak já tady používám jenom tu část smudge během toho vytváření pracovní kopie z toho repozitáře, kde je ten $UnixTime, kterému by žádný DNS server nerozuměl, tak se to nahradí aktuálním Unixovým časem a tím se vlastně vyřeší ten problém, že není potřeba měnit sériové číslo zóny. Ale je to jako volba, není to nutné používat, je to prostě jenom jako další volba navíc. Tady je vidět, jak se to nastaví, aby to fungovalo, to kdybyste náhodou to chtěli konfigurovat. Tak, když to shrnu, tak ten thezone git, to je prostě jenom spousta hooků, pouští se to gitem, když běží git, zprávy uživatele, který spouští git, takže ne, určitě ne roota, nepřijme zónové soubory, které by DNS server nenačetl, vždycky po každé změně vystaví aktuální verzi repozitáře, se staví ty snippety konfigurace, to je idempotentní operace, takže ta se dělá pořád. Když dojde k nějaké změně, tak se zavolají ty reloady a reconfigy. Ještě tam je možnost, že těch repozitářů může být víc a v tu chvíli je potřeba řešit, aby se nestalo, že každý dva repozitáře budou mít stejnou zónu v sobě a tím pádem tam bude duplicitní zóna v konfiguraci DNS serveru, což by se tomu DNS serveru nelíbilo, takže je tam podpora pro nějaké blacklisty a waitlisty, že můžete říct blacklist, které zóny v tom repozitáři nesmí být, a naopak waitlist, které zóny v jiném repozitáři můžou být a jiné se prostě ignorují. Tak. A já už jsem pomalu u konce, takže zbývajících, já nevím kolik, 14 slajdů, tady proběhnu velmi rychle, co se bude týkat toho DNSSECu. U DNSSECu, jak jsem říkal, je to nezávislé podepisování v základní v jiné komponentě, dřív to byl ten úplný DNSSEC, teď jsme přešli na ten Knot DNS. Důležité je, že když to chcete na sebe napojit, tak by to mělo být přes zónový přenos a ne přes zónový soubor. A pokud se ptáte, proč, tak odpověď je přesně těch CAA záznamek prokletých, protože tam jsme přišli na to, že když jsme měli ten sestavu OpenINSEC, který vyrobil zónový soubor, který pak načetl bind, tak jsme došli do toho stavu, že OpenINSEC už CAA záznam uměl a proto vyrobil do zónového souboru CAA záznam, ale bind ho pak neuměl načíst. Takže se to celé rozbilo při prvním zavedení DNS záznamu a bylo potřeba to právě předělat na ten zónový přenos, protože pro zónový přenos je možné přenést jakýkoliv záznamy, takový, kterému DNS server nerozumí. Ale v zónovém souboru můžou být pouze záznamy, kterým ten server rozumí v tom speciálně, protože ten generický tvar vlastně... Mohou být v generickém tvaru, ale pokud nejsou v generickém tvaru, jsou v nějakém konkrétním tvaru, tak musí být v tom formátu, kterému ten server rozumí. Takže proto je to lepší přenášet vždycky jako zónový přenos, byť i třeba na lokál hostu přes loopback. Dost často se mluví o hardwareových bezpečnostních modulech, jak jsou strašně důležité, já si myslím, že to tak úplně důležité není, protože SSH klíče a TLS klíče taky nemáme v bezpečnostních modulech a taky žijeme. Takže jako navíc, i když máte klíče od DNS uložené v hardwareových bezpečnostních modulech, tak stejně musíte úplně stejným způsobem chránit primární data,
Protože i když vám útočník neukradne klíč, pokud vám může změnit primární data předtím, než je podepíšete, a vy mu je pak podepíšete, tak jste vlastně ten efekt udělali úplně stejný, akorát, že ten útočník nemá klíč. Takže z tohoto důvodu je hlavně potřeba dávat pozor na to, vlastně na ten celý systém, a není nutné pro, z mého pohledu, použití HSM je vlastně zbytečně moc jako výrazně bezpečnější než celý zbytek toho systému, takže to nedává úplně smysl pro mě. Sdílení klíčů mezi zónami se dřív používalo, bylo to velmi dobré, protože proces doménu to umožňovalo velmi snadno zavést DNSSEC pro mnoho domén. Ostatně velcí čeští registrátoři tak používají do dneška. Z těchto softwarů jako OpenDNSSEC nebo IgnoDNS je lepší to nepoužívat, protože ta funkce není dobře testovaná. Jsou tam takové nějaké divné věci, na které narazíte, když to budete chtít používat, které vás překvapí a pak vás jako nepříjemně překvapí, bych řekl. Takže lepší, když to nepřináší velké provozní problémy, to nedělat, což nepřináší. Asi víte, že pro bezpečnou delegaci je potřeba do té nadřazené zóny vložit DS záznam, což je otisk veřejného klíče té zóny a jména její zóny. Takže je pro každou zónu jiný, i když se sdílí klíče. Ano? Prosím? Knod DNS, je to ten DNS server od CZNICu. Takže ty DS záznamy jsou různé, i když sdílíte klíče. Registry CZ a EU a ještě nějaké další přijímají rovnou ty veřejné klíče a ty DS záznamy se vytvářejí sami, takže tam to sdílení klíčů trochu dává smysl. U ostatních registrů to nedává smysl, protože tam stejně do každého registru musíte poslat DS záznam a ten je jiný. V českém registru ovšem máme tu funkci automatických zprávy bezpečné delegace, kdy vlastně vy si jenom u sebe vystavíte záznam typu CDS, respektive CDNS key, ten registr si toho sám všimne a sám si nastaví tu bezpečnou delegaci podle toho, co vy chcete. Je to docela jako šikovné řešení, postupně se to rozšiřuje, už to mají i Švýcaři a Lichtensteinové a ještě někde nějaká jihoamerická země, kterou jsem zapomněl, a snad to bude později i na více místech. Výběr podepisovače, tady zrovna o tom mám ten slide. Spousta open source softwaru dneska umí DNSSEC podpisy, nicméně proto naše nasazení, ten Knod DNS mi připadá, že je velmi dobrý, byť musím říct, že má chyby, je rozhodně potřeba to otestovat v tom nastavení, jakém to chcete používat předtím, než to začnete používat, protože objevíte i chyby ve stylu, že to celé spadne a je to potřeba prostě nakonfigurovat nějak jinak, protože prostě s tou konfigurací nepočítali zrovna. Na druhou stranu vývojáři reagují velmi rychle, velmi ochotně opravují chyby, velmi ochotně vydávají nové verze, takže prostě to, co jsem objevil během června při testování, už je dávno opraveno a funguje to krásně. Ke stejnému závěru mimochodem došli i v RipeNCC, kde taky vlastně migrují na Knod DNS. To s Bajdem není úplně pravda, on má taky od nějaké verze nástroj key manager, který umí zprávat klíče, takže umí dělat něco jako OpenDNS. Je to pravda, dozvěděl jsem se to později, omlouvám se za to, neupdateoval jsem tady v té prezentaci, nevěděl jsem o tom ještě před měsícem, už o tom vím taky, no, ale... Není to taková novinka, ale ono je to ten problém, že ono se to zkompiluje jenom, když je přítomen nějaký pythonovský balíček během toho, jinak se to v tichosti neskompiluje, když ten člověk to překládá, nejsem si jistý, to úplně všude, myslím, že to jmenuje DNSSEC KMGR, ten nástroj je v Pythonu, no. Nějaký zpráva klíčů tam... Ve Fedoře to je by default. No jasně, jako rozhodně netlačím tady žádné řešení, i ten OpenDNSSEC funguje dobře, ten Knod DNS prostě je to v zásadě soutěž krásy, pro naše případy se to zdá, že se to spravuje asi nejlépe. Konfigurace vypadá zhruba takhle, nebudu do toho zasahovat, můžete se najít pak na těch slidech. Jak se to připojí k tomu systému podepisování? No, přidáte tady další volby, které vygenerují další snippet konfigurace pro ten Knod, s tím, že tady máte ještě jako pair zone proměnné, kde si můžete vlastně pro každou zónu nastavit, jaký chcete podepisovat, s jakou politikou, takže někde třeba máme RSA, někde třeba máme ECSA, někde třeba je nepodepsaná, když to nedává smysl podepisovat a tak. Takhle se pak vygeneruje ten snippet, takhle zhruba vypadá. No a takhle to vypadá, když vám pak CZNIC pošle, že úspěšně nalezl CDNSký záznam a tím pádem vlastně zabezpečil další domény DNSSECem, které předtím zabezpečené nebyly. A v posledních minutě další práce. Ta automatická druhá bezpečná delegace je skvělá věc, ale funguje jenom pro ty CZ domény a my toho hostujeme trochu víc, takže
jsem začal zkoumat, kde by se dalo udělat jinde, tak první věc, do které teďka rýpu, je reverzní záznamy v databázi RIPE, která se spravuje pomocí RIPE databáze. Je tam na to restové API, takže vlastně není žádný problém napojit to restové API na ten DNS resolver s kontrolou DNS seku a tímhle tím způsobem dělat aktualizaci těch DNS záznamů v RIPE databázi. Pro ostatní TLDčka by to mělo jít přes nějaké API nějakého registrátora. Problém je, že sehnat registrátora, který má API a ještě umí DNSSEC, je netriviální úkol, protože DNSSEC je technologie, která se zdá nikoho moc nezajímá. Něco jako IPSEC, bych tak řekl. Tohle to jako není úplně snadné a jediný registrátor, o kterém vím, že nějaké API jakés také má, je zároveň registrátor, který se živí nějakými takovými praktikami jako domining a podobné, takže to se mi úplně nelíbí. Ten největší problém ovšem je, že máme spoustu domén, které jsou delegované od nás, to znamená, my jsme ten nadřazený subjekt a v tu chvíli musíme nějakým způsobem řešit, jakým způsobem tady automaticky zpravovat ty DNS záznamy a tohle bude trošku oříšek, ke kterému zatím jsem ještě nezačal ho řešit. Takhle vypadá ta struktura těch zón, které máme, takže CD domény jsou v pohodě, INAM zóny, dejme tomu taky, ty nikoho nezajímají v zásadě, reverzní zóny, tyhle se dají řešit pomocí RIPE databáze, ostatní zóny 21, ty se hold asi budou bez DNSSECu pravděpodobně, no a pak tady máme ty subdelegace, kterých vidíte, že je 95, to znamená zhruba polovina všech zón jsou subdelegace, takže tohle je potřeba ještě nějak vyřešit a tohle je práce, která teďka stojí přede mnou. Mám nějaký ten prototyp updateru pro tu RIPE databázi, nemám na to čas, nebudu o tom mluvit. Jediná nevýhoda tohoto řešení je, že nepodporuje Directive Include, která je standardní zónový soubor, jako možná do zónového souboru vložit další soubor. Zatím mě to netrápí, nepoužíváme to, mohli bychom to v budoucnu používat, ale vyžaduje to trošku větší refaktoring toho kódu, do který jsem zatím neměl čas, takže možná v budoucnu, pokud bude zájem, tak to bude. Na závěr bych chtěl říct, že celé to bylo nasazeno v roce září 2018, čili nedávno. Ty detaily jsou na wiki, jak jsem říkal, toho projektu. Patche, pull requesty, issues, všecko si je vítáno. Zatím je to takový one-man show ten projekt, ale uvidíme, kdyby o tom měl někdo zájem. V každém případě my na CESnetu to používáme, funguje to zatím, vypadá to, že to splňuje to očekávání. Komplexita nebo náročnost pro správu DNS se výrazně snížila nasazení tohle systému. Tak, to je ode mě všechno. Slidy samozřejmě ke stažení na mých stránkách a máte-li ještě někdo nějaký dotaz? Prosím, poslední minuta. Žádný dotaz nevidím, tak vám děkuju a přeji zbytek. Ano? To samozřejmě vyřeší. To vyřeší, ale problém je, že když tam potom zapojím signer za tohleto, tak ten už vlastně může načíst ten soubor a nerozumět něčemu a rozumět něčemu jinému, že? Takže prostě tam... Přesně tak, to může být úplně jiný software a ten může být úplně jinou sadu těch podporovaných a nepodporovaných těch. Proto je lepší to vždycky přenášet zónovým přenosem, kde to vždycky projde. Jo. Tak jo, díky a užijte si zbytek konference.